Čum, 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 dobrý, dobrý. Ne, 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 ne. Nazdar lidičky, já svítám dalšího videa. Dneska tu máme Rebirth Island Extreme, kde vlastně přidali 100 hráčů na místo těch 40, co byly na mapě. Už dřív to byla docela haluzárna a teď je to fakt psychárna. A vy se můžete podívat, jak nám to šlo. No a samozřejmě hoďte odběr a tak dále, jdeme na video. Přešel už borci, vole. Hafo borců. Dobrý, tady jeden padá pod nás. Tady je týpek, bacha. No jo. Fakt že jo, ty vole, to nedal o sobě znát ani. Tady vedle nás taky, no, naproti. Tady jo. Pojď sem. Ne, na střeše máme týpky, bacha. Thank you. Možná se někdo poběží. Já jsem na koho zabil granátem. Jsou tady u nás baráku. Sej mi tu sketu. Nad váma jsou dva svině, vole. Dva svině? To není dobře skloněný. Ne, to nevadí. Co tady je něco, čím bych to zabil, tu sračku? Jsou pláty. Jsou pod náma, jen pod náma. Teď ale. To jsem já, hele. Au, dostal jsem od něj hafo sraček. Ou, snipou jsem dostal vůbec jen odkaď. Z vězení. Pač. Tady člověk nemůže fakt z domů, protože soused ho smahne. To je Amerika. Tak teď, vole. Sehneš z baráku a sousedí tě hned, vole, sejmou. Sousedí, ale jede za město, zapte ho. Zapte ho. Já chci acesko tady do toho bunkru. Ještě tady je jeden, já si tam zase přilítnu, vyku. Vás neboj se. Loadouts. Jo, jdeme. Tak to je nejvíc na hovno místo, tam jo, jsou... Nejdřív se hraje. Hele, někdo je vevnitř, jo? Já. U nás? Bruňa. Jdou k nám oši, pomoct. Kde jsou? Co je, vole, co to má za prskolet? Dobrý, teď je čistý vršek, tady jsou nějaký gany, snipa, no, to asi vám nepomůže. No, oni jsou dole. Nastěhovali se k nám sousedí. Get snipa! Jak to, že ho ještě nikdo nezabil, vole, tam to, co to je ten? On je tam u toho loadoutu. Jednoho jsem tam noknul, dobrý. Sejměte ho, to je ta bounty. Bacha, ze zhora, ne? To prém. Je noklej nahoře. To se rozhodl, že chce hurinu, vole. On je úplně nahoře. Já jsem ho noknul, ale on tam někdo, ne, on se teď se zabil. Pak a tamhle někdo je taky. Kde je ten loadout? Tady nad náma letí. Máme tady borce. To je hovno, on tě prostě na tebe skočí a dobuší tě, víš co. Počkej pod náma. Já nemám gany, jak je to prostě prdeli, vole. To je prdeli. Chtěl by to pláty koupit, ty vole, já tam zkusím zajít. Ne, ty ne. Jo? Ty ne. Tady je týpek pod náma. Já nemám náboje, tyve. Já mám jeden náboj. To je hrozný ty náboje, jak nejsou prostě. Jdeme, musíme jít nám oši. Tady zvedá pode mnou někoho, bacha. A ještě jedno, noklej zase, ale zvedal. Jdem, Nahoru, Dave, rychle. Tak toho jsem nedal, vole. Já zdrhám, vole. Zabil jsem je, pojď sem, Paťo. Máš trojku tret, ale máš trojku tret, bacha. Kde jste, Petře? Tady v tom house of food. Oh, já dostal náletem, dobrý. Bacha, dejme. Ty vole, někdo po mě mrtě kropí, vole. Někdo tě hodně chce, no. Hodně mě chce, někdo bije mrtvýho, vole. Hele, já lezu na tu střechu. Tam to smrdí, kámo, smrdí. Ježíš, Rebirth is down, takže hoši, tady to jsou naše poslední gany. David tam nahoře. To bylo tak hovnu, já jsem skoro nehit. Tak ty musíme smahnout. Au, to je ze střechy až, bacha. To je z vězení, jo. Craig dostal, já nemám náboje na to, abych něco sypal, vole. Bacha z okna. Good to go.
Ten druhý dostal jak svině, pěkně, pěkně. Ještě tam je jeden furt, jo, kámo. Tamhle někde jsou ještě ve oknách, hele. Za náma, Petře, myslím někdo dupe. Tamhle leze taky, bacha. Pod náma taky dupe. No já vím, že tam teď. Dík. Yes, dej mi prachy. Yes, on měl pláty, ty vole, díky, kámo. Yes, děkuji, tam... díky, já děkuji. Ne, on je tady u mě. Ježiš, tady hned pode mnou je bacha. On sem vyleze po žebříku. Kluci, zkoukněte jenom dolů. Já nemám pláty žádný, jo. Tady pod váma hned jsou, jak svině. Vůbec si mám jako zdrhat, vole. Tady budu vybíhat ze spoda vám, hele. Dobrý, dobrý. Jo, vy jste to dali! Kámo. Já taková zdrhat, kámo. Jak jsem skočil, ty kokis, nice. Skočil. Počet, co už chtěla, vole, viď? Chtěla jsi. Jsem mrtvej, Paťo. Tady teď přiběh týpe. Máme jako potřebu. Kill confer, mede? My jsem byl týpe. Tak ty jsi šel levej, kámo. Tady hned. Už mi nevolej, nevolej. Tady bych se káral. Napíme dolů. Letí je tam nehoven, ne? Za náma, Peťo! Dobře. Tu tam hoši, don't worry, jestli. Čipy, vole! Dobře, jo, ještě kýpka. Ne, kýpka. Jest, to bylo nějaký kido, kámo, to bylo nějaký kido. Ne! Ještě jeden dozad, ty vole, Paťo. Chudák. My jsme byli nahoře a zkusili dolů. Ty vole. Ser na ně, nech je proběhnout. Ať se vy... Čum, dobrý. Ne. Teď běž do nich. Tak na ty rkysáčka. Jsou tam zmrdí, vole. Super, mám RPGčko. Mám ho, bro. Komu to je však rychlý, tak ano. Pošte to tam jenom. Pak ať vás nedosypou, jo. Jo. No tak, dobrý. Nemám, vole. Já mám 4 náboje. Yes, jeden je down. On někam zmizel, on spadl dozadu, ne? Kam on tu není nikde. On se zvednul tady za barákem někde. Dobrý, je down. Měl za ganu, vole, ten. Tamhle týpek, bacha. Teču, m***a sranáta. Dobrý, je down. Bacha, dejme, no. Ne. Jo, je, vole, nějaká mi dává finishing move. Sejmí, Peťo. Jsem mrtvej. Jsem vylezadem, to jsem nevěděl, že funguje, ty vole, ani. Já nevím už, ne, tam je týpek, vole, ne. Ne, není, dobrý, to nikdo není. Celý tým tam je, kámo. Nad tebou je celý tým tady. Ty, já mám tu dobrou gun. Jako toho vole, od se, nebo ne? Serac. Jo, Seraka, no ten je brutální, vole. Prej, co se bude našim nepřátelům líbit, až to budou zvedat z našich mrtvol. Někdo padá. Ty vole, ten dostal. Zaběh dovnitř. Dobrý, jedet. Ach, někdo sem běží, někdo sem běží. Jo, bacha. Dobrý, jeden je down. Kámo, to je prasárna tahle gana. To je mrtě, že jo. Tady, letím.
Oh no, jednoho jsem downu, ne, zalez Petře, dobrý, dobrý, já nemám náboje, ne, ne, tam downutej. Ne. Já nemám, nemám vůbec žádný náboje. Na, no, tady máš něco. Dobrý vole, se jenaž přijdou. Vidíš, že v mori ještě jeden trpaslík žije. Broka, pomoc! Jdu, jdu, jdu. No já jsem byl daleko, kámo. Já tam letím, ale pro tu gunu. Je, jsi taky dobrá box na tohle. Teď, jak mi pošle airstrike na držku. Tak to, borci. Ne, pod náma. Cap, ty? Tady je downutý jeden. Dobrý, dobrý. Hele, tak tady... Přesně jsou tři lidi, vole, za dveřma. Zjistil jsem to. Jsou stanutý. Jo. Pojď dej ve vrchem, to nevylezem. Co? Mě si půjdu do zadka, kámo, ještě. No tak on tam leží, vole, a jde. Svině. Ty vole, no, prosím už. Ty vole, jsme dva proti... Ve, co se děje s tím? Ne, je se vybíjí zvuk. To je poslední, já nemám zvuk. Proč se mi teď vybil zvuk? No, to je po... Ty vole, první... Kámo, já neslyším prostě. Yes! Kámo, yes! Chápeš, že jsi z těch vylíst nahoru? Fuj, mě tak bušilo srdce, já se to úplně slyšel teď. To je hrozně OP, to je SMGčko, chápete to na tu dálku.